naší zemi je mnoho jedinečných míst, která svou hodnotou a významem překračují hranice a čas. Díky talentu, odvaze a práci našich předků byl vytvořen odkaz, který můžeme považovat za naše národní klenoty. Dědictví, o které je třeba pečovat a chránit ho pro budoucí generace. Hory zvané Krušné v sobě skrývají pohádkové poklady, které se doslova upekly ve hvězdách v době, kdy se rodila naše planeta. Všude kolem nějaká hmota a hmotu, jak známo, tvoří prvky. Miligramy železa jsou v našich žilách, železo je v zemi pod námi. A nejen to, měď, cín, stříbro, olovo, kobalt, nikl, a nebo třeba uran a jeho radioaktivní sourozenci. Přímo pod námi se nachází ohromná mineralogická sbírka. Dá se říci, že Krušné hory vyhrály něco jako vesmírný jackpot. Obrovská škála nerostů v hlubinách Krušných hor přispěla k tomu, že se staly centrem světového hornictví. Místem, kde byla učiněna řada objevů a položeny základy důlního inženýrství. Celých 8 století nepřetržité těžby představuje světový unikát a právě díky tomu nám Krušné hory nabízejí odkaz v podobě mnoha technických i kulturních památek, které dokládají, jak naši předci využívali bohatství z hlubin země pro život na povrchu. I když se dnes krušnohorské hornické dědictví rozkládá na území dvou států, hranice tady po dlouhá staletí neměla velký význam. Jde o skutečně společné dědictví Čechů a Němců. Onen vesmírný dar objevili lidé přirozeně nejprve na povrchu a považovali ho spíše za dar boží. Ale právě kvůli povrchovým nalezištím, jako je třeba tady na božím daru, se sem do horních plochých pater Krušných hor začali stěhovat první obyvatelé. Mnozí přišli z nedalekého Saska. Vidíte ten herbolatý terén? Ty zarostlé kupy se nazývají sejpy nebo také hrůbata a vyskytují se poblíž říček a potoků. Jsou to hromady propraného materiálu, který vznikl jako odpad při rýžování cínu a stříbra. Povrchová ložiska byla nejpřístupnější, ale představovala jen pouhý zlomek krušnohorského bohatství. Drobné úlomky rudné žíly odplavené vodou. Skutečné poklady se skrývaly pod zemí. Cesta k nim ale nebyla vůbec snadná. Sledovat a kutat žílu vyžadovalo značnou trpělivost a velkou fyzickou kondici. Vpřed se postupovalo pomocí těchto dvou jednoduchých nástrojů, mlátek a želízko. Říkalo se jim štígle a dodnes je můžete vidět ve znacích hornických měst. Středověký horník dokázal za den urazit pod zemí 2 až 3 centimetry. Naleziště si můžete představit jako skálu, kterou procházejí vrstvy nerostů, takzvané rudné žíly. Podzemí je jimi prošpikováno doslova jako pečínka proužky slaniny v několika vrstvách. Horník byl vlastně jako takový stopař. Když narazil na žílu, vyrazil po ní. Důležité bylo nesejít ze správné cesty a prozkoumat všechny směry, kterými žíla mohla jít. Ah.
konci dlouhé a složité cesty pod zemím někdy čekala horníky překvapivá odměna. Jako třeba tady v dole Johannes u Horní Blatné. Tyto obří prostory připomínající podzemní katedrály byly vyplněné mohutným čočkovým ložiskem rudy, které se vytvořilo na konci žíly. Tisíce tun cenného nerostu. Neuvěřitelné je, že odměnu za tvrdou práci si vybrala třeba až třetí generace horníků. Kolikrát až vnuci narazili na nějaké bohatší ložisko. Takový objev byl vykoupen stovkami životů. Těžko si to dnes umíme představit. Vysoké kožené boty, dlouhý kožený plášť napuštěný sádlem, artróza, astma, špatně vyléčené zlomeniny, všudy přítomný štiplavý kouř, který zanášel plíce. Jen málo který z horníků si na dortu sfoukl 50 svíček. Motorem středověké prosperity bylo stříbro. O to zdejší se dělily dvě země, česká a saská. Stříbrná horečka byla v Krušnohoří častou nemocí. Největší z nich propukla na počátku 16. století v údolí svatého Jáchyma. Nejvýznamnější hornické město českého Krušnohoří vyrostlo doslova přes noc. Několik let po úředním vzniku už žilo v Jáchymově 18 000 obyvatel. To byla pětina tehdejšího Londýna. A není divu, kdo by nechtěl nalézt v zemi prut stříbra silný jako husí brk a dlouhý půl lokte. Stříbrná ruda tu prý byla tak čistá, že se z ní mohly rovnou razit mince. A to se také dělo. Podle Jáchymovského tolaru, který se razil ve zdejší královské mincovně, byl později pojmenován i americký dolar. Jáchymov ale nebyl jediným místem, které čelilo záplavě přistěhovalců, a stříbro nebylo jediným nerostem, o který byl zájem. Status hornických měst získaly i další horské osady – Abertamy, Horní Blatná, Boží dar, Měděnec. Povodeň přistěhovalců zaplavila kraj a z Krušnohoří se staly nejobydlenější hory v Evropě. Dlužno však podotknout, že většina novousedlíků přicházela i na českou stranu hor z Německa. Přistěhovalce žene do hor vidina rychle nabitého bohatství. Některé však pohání i zvídavost. Píše se rok 1527 a do Jáchymova, mimochodem tehdy třetího největšího města Českého království, přichází nový městský lékař a lékárník Georgius Agricola. Tohoto podnikavého světoběžníka přitahují nerosty. Věří, že pozná jejich účinek na lidský organismus. Jeho vášeň a znalosti ho skutečně učiní bohatým i slavným, nikoli však na poli medicíny. Zkušenosti získané během pobytu v Jáchymově využil Agricola při psaní souborného díla s názvem 12 knih o hornictví a hutnictví. Toto opravdu rozsáhlé dílo se stalo základem mineralogie a hornického vzdělání. Je to vlastně taková hornická bible. Agricolovo celoživotní dílo je překládáno a vydáváno ještě dnes. A překládali ho skutečné osobnosti, například Herbert Hoover, 31. americký prezident, původně báňský inženýr. A není divu, Agricola dokázal dát do souvislostí všechny dostupné informace. Zajímalo ho naprosto všechno. Geologické složení zemské kůry, zpracování rud, astronomie, ale i hornické zákony, bezpečnost práce nebo důlní technologie. Jednou z metod dobývání, kterou Agricola popsal, je sázení ohněm.
Horníci si chtěli těžkou práci zjednodušit. U skály proto založili hranici a rozpálenou horninu pak polévali studenou vodou, aby pukla. Tomuto postupu se také říkalo krušení. A právě od něj bylo později odvozeno české jméno pohoří. K hornické historii ovšem odkazuje i německé pojmenování Erzgebirge, neboli Rudohoří. Velkou překážku a nebezpečí představovala při dobývání rudy podzemní voda. V dolech bylo nutné budovat složité odvodňovací štoly a čerpadla. Právě tyto systémy přivedly horníky na myšlenku, jak udělat z nepřítele svého spojence. Vodohospodářská díla představují další kamínek v pestré mozaice hornické činnosti. Na české straně to byl třeba Blatenský příkop a na německé vodní systém ve Freibergském revíru, který se dodnes využívá pro zásobování továren vodou. 70 kilometrů vodních cest se na mnoha místech zanořuje i pod povrch, aby byl dodržen potřebný spád. Povrchové úseky se zakrývaly prkny, která zajišťovala ochranu před znečištěním a mrazem. Důmyslný systém dokazuje našich předků, kteří využili přírodní síly pro pohon těžních technologií. "150 let staré vodní kolo nedaleko Freibergu je poslední dochovaný originál. V minulosti byste ale takováto kola v Krušných horách potkali doslova na každém kroku. A to nejen pod zemí, ale i na povrchu. Kola poháněla vodní čerpadla pro odvádění vody z dolů, anebo hamry na zpracování rudy." Vytěženou rudu bylo nutné důkladně rozdrtit, aby se cenný kov mohl oddělit od hlušiny. K tomu sloužila takzvaná prádla. V celém procesu totiž opět pomáhala voda, která, stejně jako při rýžování, odplavila z rozdrcené rudy lehčí hlušinu. Zařízení na praní rud, tedy prádla, stávala v okolí mnoha dolů. Jedinečnost hornického dědictví v Krušných horách spočívá i v tom, že se vše odehrávalo na jednom místě, od těžby až po hutnictví. A právě díky tomu se nám dochoval neopakovatelný soubor technických památek. Mezi ně patří i komplex vycezovacích hutí Grüntal. "400 let staré technologie nám samozřejmě připadají primitivní, ale věřte, že tenkrát tu byla světová špička. Tohle údolí bylo něco jako dnes pro nás Silicon Valley. Hutníci z Grüntalu totiž ovládali přísně střežený a jen tady používaný postup, jak oddělit z měděné rudy drahocenné stříbro." Žádná středověká alchymie, ale jeden z dalších objevů, které přinesly světu Krušné hory. Mimochodem, ani měď nepřišla na zmar. Ta ze zdejších hutí pokrývala drážďanské střechy, a to včetně barokní perly kostela Frauenkirche. Pestrá nabídka v krušnohorském podzemí vedla občas k tomu, že při hledání cenné rudy narazili horníci na něco úplně jiného.
To se stalo například v Langenfeldu, kde objevili ložisko vápence. A protože žádný z bohatých darů podzemí nesměl přijít na zmar, postavili přímo nad dolem vápenku. Langenfeld je nejen ukázkou důsledného využívání zdrojů, ale také vlivu hornické činnosti na krajinu. Ve vytěžené jámě vznikly ideální podmínky pro růst vzácných orchidejí. O tom, že vliv člověka na přírodu nemusí být jen negativní, ale může přispět i k její kráse, svědčí také vlčí jámy u Horní Blatné. Romantická soutěska vznikla propadem stropu středověkého cínového dolu. Díky specifickému mikroklimatu se zde po celý rok drží led. Mimochodem, během bitvy národů u Lipska byl právě zdejší led používán při ošetřování raněných vojáků. Na povrchu se začíná také projevovat bohatství, které vydaly zemské hlubiny. Z vysokých příjmů se těší panovníci i místní šlechta. A postupně bohatnou i měšťané. Na jejich domech, jako například tady v Krupce, jsou dodnes patrny, řekněme, odlesky stříbrných tolarů získaných při těžbě a zpracování místní rudy. Období prosperity ale nikdy netrvá věčně a zlé časy se nevyhnuly ani Krušným horám. Symbolem jedné takové etapy je kostel svaté Anny a svatého Jáchyma v Jáchymově. První luteránský kostel v Čechách si jeho zakladatelé příliš dlouho neužili. Důvodem byly náboženské konflikty během 30leté války, které rozdělily nejen Evropu, ale i Krušnohoří. Byť obě strany pohoří stále obývaly převážně Němci, doposud spíše pomyslná hranice nabývá na významu. Sasko zůstává protestantské, zatímco českou stranu ovládne habsburská rekatolizace. V těžkých časech se ale projevil natyrel místních horalů, kteří se nikdy nevzdávali. Když například došla ruda a nebylo co těžit, dokázali stávající hornické technologie využít k jinému způsobu obživy. Jako třeba v Zajfenu, kde vodní systém dodnes pohání soustruhy na výrobu hraček. A to je další zcela výjimečný moment krušnohorského dědictví. Díky hornictví se zde rozvíjela i řada dalších oborů, které zajistily trvalou prosperitu celého regionu. V průběhu staletí bohatlo a vzkvétalo také centrum krušnohorského hornictví, saské město Freiberg. Právě tady došlo ve 12. století k prvnímu významnému objevu stříbra a o 6 století později zde byla založena Důlní akademie, první hornická vysoká škola na světě. Tím bylo symbolicky korunováno průkopnické dílo Georgia Agricoli, který v nedalekém Jáchymově položil základy důlního inženýrství. Na sklonku 19. století jakoby se v Jáchymově opakovala historie. Stejně jako kdysi Agricolu zaujali místní nerosty pozornost Marie Curie Sklodovské. Přesněji řečeno, její zájem vzbudila hlušina z vytěženého stříbrného dolu. Dvojnásobná držitelka Nobelovy ceny, dokonce tady na dole Svornost, v roce 1925 sfárala. Ale to už je konec celého příběhu. Na jeho počátku byl zdánlivě obyčejný těžký kámen, který v sobě skrýval tajemství.
Jeho rozluštění přitáhlo k Jáchymovu pozornost celého světa. Nerost, na který horníci ke své nelibosti narazili v místech, kde končila stříbrná žíla, dostal příznačné jméno Smolinec. Smolný kámen se někdy choval dost podivně. Podívejte. Ale jinak neměl žádnou cenu a končil na haldách hlušiny. Marie Curie Sklodowská si nechala z Jáchymova dovést zdánlivě bezcenný odpad, protože v něm předpokládala existenci zcela nového prvku. A skutečně po 4 letech výzkumů v roce 1898 představila světu mikroskopické množství polonia a později i rádia. Krušnohorské podzemí tak díky Sklodowské znovu odhalilo svou pestrost. Zdánlivě prázdný stříbrný důl, založený už v roce 1518, znovu ožil. Tentokrát pro změnu jako první uranový důl na světě. Z radioaktivity se stala doslova atrakce. Rádiový chléb se zapíjel rádiovým pivem, ale největším lákadlem se nakonec stala radonová voda. V roce 1906 byly v Jáchymově otevřeny první radonové lázně na světě. A díky 4 vydatným pramenům tady na dole Svornost fungují dodnes. Pravda, musel jsem sfárat 0,5 kilometru pod zem, ale jsem přímo u pramene. Prý je tady voda nejlepší. Ano, příjemných 37 stupňů a ideální obsah léčivého radonu. Slyšíte? Stáří této vody, která léčí nemoci pohybového aparátu, odhadují odborníci na 30 až 35 tisíc let. Jak ale došlo k její kontaminaci radonem, se přesně neví. A tak tomu místní říkají radonové mystérium. Využití v lékařství je tou lepší stránkou radioaktivních prvků, ale Marie Curie Sklodowská jakoby otevřela Pandořinu skříňku, protože i díky prvkům z Jáchymovského podzemí se lidstvo ve druhé polovině 20. století ocitlo na pokraji zkázy. Během druhé světové války lidé pochopili, že atom drží pohromadě neuvěřitelné síly, které jsou zdrojem veškerého bytí, ale zároveň ho také dokáží zničit. Poklady z krušnohorského podzemí tak poprvé v historii namísto bohatství a prospěchu přinášejí zkázu a utrpení. V 50. letech se z Jáchymova stala uzavřená zóna, kde muži určení k likvidaci těžili uranovou rudu pro třetí světovou válku. Symbolem tohoto období je i rudá věž smrti. Váleční hrdinové ze západní fronty a další političtí vězni tady holýma rukama v otrockých podmínkách prosívali rozdrcenou radioaktivní rudu. Krušné hory mají za sebou fascinující minulost, která se vytratila z naší paměti. Od 12. století toho zažili opravdu víc než dost. Neprostupné lesy, živelné osídlování, podzemí, do kterého se zavrtávají nekonečné šachty, časy prosperity i chudoby, náboženské války i objevy nových prvků, ale také vysídlení německého obyvatelstva, bourání celých vesnic
nebo likvidaci politických vězňů. Odsun Němců znamenal pro Českou stranu hor skutečně tvrdou ránu. Krajina jakoby ztratila kořeny a vazby se svou minulostí. Dnes máme šanci některé škody napravit a znovu objevit zapomenuté dědictví a začít si ho vážit. Je to poklad, který dalece přesahuje hřebeny Krušných hor.